Tak, už jsem tady konečně. Takže vítám všichni, kdo se přišli mrknout na stream. Dneska se mrkneme na Wizarda, budeme se snažit ukázat většinu těch jakoby nových skillů, nových pasivek. Těch změn je tam poměrně dost, takže jakoby je toho hodně. Máme i tady takový hosta, který možná třeba promluví. Je takhle, tak teď mě Diablo spadlo, tak vteřinku. Dobrý, tak už jsme tam. Takže hodíme si tam hard třeba. Dáme si adventure mod. Nebudem tam dávat jako nějakou extra těžkou obtížnost, tak to můžeme v klidu ukázat a nemusím se bát, že bych tam třeba zařval. Jak kdyby měl někdo nějaký otázky, tak můžete třeba přijít na TS-ko, napsat mě tady a vás šoupnu semka za mnou, nebo na streamu klidně na Twitchu do chatu napsat. No tak kde začít, no tak. Wizard dostal celkem jako takový zajímavý pasivky, je tam hodně změn. Nebude fungovat Permaarchon, který se trošičku změnil a řekl bych, že se možná i změnil k lepšímu, protože je a není boostej. Takže Archona už si nezahrajete, CM Wizarda už si taky nezahrajete, ale je tady spoustu variant buildů, takhle co se mi zatím podařilo vyzkoušet. Mrkneme se teďka, co tady třeba mám nastavený. Takže je tady novej skill Black Hole, což je nevím, takzvaně taková černá díra. Ukážeme si u něho každou runu, než přejdeme k jinému skillu. Jsou tady nějaký parádní nové pasivky, takže půjdeme na to. Takže mám tady Black Hole vlastně s první runou, která stáhne nepřátelé v rádiusu 20 yardů, dá jim tam damage za 570% jako lightning damage za 2 sekundy. Myslím si, že na hardcore nebo i celku je to celkem takový hodně zajímavý skill. Jednak tím můžete, dejme tomu při tom disconnectu, i někoho zachránit, protože to krásně stáhne to i elitky. Damage to dává taky slušnej. Takže v podstatě to vlastně takhle nahodíte. Všechny to tam krásně stáhne a i nějaký damage to udělá. Mezi tím vlastně, co to stahuje ty moby nebo elity, tak oni vám v podstatě nic neudělají. Takže můžete to do nich pražit a daj se na těch nižších obtížnostech v podstatě hnedka zabít, jo. Takhle si je tam natáhnete, mezi tím to do nich začnete takhle sypat. No a je vymalováno. No. To je taková ta první základní runa, která jakoby není nejhorší úplně. Pak je tady runa Absolute Zero. A vlastně každýho nepřátele, který ho hitnete. Čím se směješ? To mě se směje. Jo, dík. Co ti přijde směšný, povídej. Já mám dotaz. Víš, co to je za babička, co vyvolává tu... Ta mobka, co vyvolává tu snížící kouli nebo co tam? Koho? Takovou sněhovou kouli. Postnatou. No, asi tuším. Jako to se fakt nedá zabít. Ale dá se všechno zabít. Časem. No, tak jsme se sekli tady na té druhé runě. Takže vlastně každýho nepřátele, který ho tím hitnete, tak vám zmíší damage vlastně cold spellu, mrazivých kouzel o 3% na 10 sekund. Což může být třeba dobrý v kombinaci tady s tím mrazivým orbem nebo s Blizzardem. K tomu orbu se taky dostaneme. Tady si to taky ukážeme. Máme to takhle pěkně natáhlý a vidíme tady i ikonku dole. A jak dlouho ty mrazivý spely vlastně máte posílený.
Nevím, asi do nějakého mrazivého buildu jako si myslím, že to určitě nebude jakoby špatná věc. Dá se skoro. Jaký byste nedoporučoval byl na Vizarda jako na nový datadisk? K tomu se dostanu. To je prostě u prvního jakoby skillu nějakého, jo. Ještě bude chvilku trvat. Pak je tady další runa, která má vlastně absorbovat nepřátelské projektily a objekty vlastně z elitních monster. To se přiznám, se mi ještě pořádně nepodařilo jakoby nějak objasnit, co to má nebo jak to má absorbovat. Zkusíme nějakou elitku najít a zkusíme to vykoumat. Tak tady budu hledat tady tu hodinu, už to vidím. Teď za půl hodiny jsem udělala 65 milionů expů. To už je pěkný. No, takže elitku se nám nedaří najít, je pěkný. Jež to není možný. No tak nic, tak půjdeme někam bounty, tam těch lítek bývá trošku víc asi, nebo nevím už. Mám pocit, že jsem ten skill právě zkoušel na nějaký arkény nebo na něco, ty to nestahovalo, nebo asi by to bylo divný, kdyby to vysálo ze země arkény, nějaký ty plugy a tady ty afixy různý, ale nevím, probneme to. Na to jsem zapomněl, nedostal jsem se, takže tady máme arkény, tak to testneme. No. No, ale arkény nic to nestahuje, tak opravdu jestli je tady napsaný nepřátelský vlastně objekty a projektily, no, takže nevím, co je myšlený těma objektama, třeba někdo, když bude vědět, tak napište. A projektily asi když hází o nějaký kopí nebo něco, tak jo, ale jinak tohle mi přijde celkem zbytečný zatím. Jo, další runu, co tady máme, bazar. Tak to vlastně stáhne moby, dá jim to 360% weapon damage, jako oheň na 2 sekundy, to 15 yardů. A vlastně tady po těch 2 sekundách, tak ta díra vybouchne a dá damage 460, za 464% výpod damage, zase jako fire, jako oheň do 15 yardů, což je celkem takový hodně zajímavý, není to špatný i na gobliny, když bývá vlastně v těch riftech takový ty goblinní skupinky, tak se to taky ukážeme. Natáhne to, dá to damage a ještě to pak krásně jakoby zabije zbytek mobek, no zase záleží na damage, na obtížnosti, na tom HPček těch monster. Ale to je asi jedna ze dvou run, jakoby, který se mi takhle celkem hodně líbí. Ještě si to tady jednou zkusíme, abyste to viděli. Zase elitka, zase to krásně takhle natáhne, bouchne to, tady ti mají teda ty shieldy, takže tady to tak žhavý zase nebylo. No a pak je tady vlastně poslední runa a nepřátelé, které vlastně hitnete tady tou dírou, tak mají o 10% redukovaný damage na 5 sekund. A každého nepřátele, který ho tím vlastně zasáhnete, tak vám zvýší o 3% damage na 5 sekund, takže no, nemůžu zmít vteřinku. Tady se taky ukážeme. Tady mi to nějak tady ty velký teda moc natáhnout nechtěl, a jo.
A nic ještě jednou to dáme. Jo, vidíte, stakuje se to asi ještě víckrát. Myslím, že tam je 5 staků, anebo to je neomezený. No a každopádně to na 5 sekund, takže je to takový jakoby chvilkový boost. Nevím, jestli třeba kvůli těm 5 vteřinám má cenu tam nějak tlačit do toho buildu. Prostě každý si to asi musí vyzkoušet a uvidí se. Teď na streamu někdo píše, jestli to nestahuje zdi jako Volery. Není špatný nápad, zkusím to. Takže probneme to, až potkáme nějakou elitku. Jinak, co se týče dalších skillů, tak jste si asi všimli, je tady vlastně Frozen Orb a Fire Orb, nebo jakoby Fireball, jo, jako prostě z Diabla dvojky. Vypadá to pěkně, ten skilly nejsou špatný, takže ten Frozen Orb, tady ho máme, stojí 30 Arcane Power a dává 393% Weapon Damage a je tam parádní, že jakoby prolítne těma nepřátelama všema, že se nezastaví na prvním, jak vlastně u těch prvních orbů tam byla nějaká ta runa. Ten chat by taky mohli spravit, ale... Jo, takže tohle je jeden jakoby z mých oblíbených skillů, teďka co tam přidali do té dvojky, teda do té bety. Další co tam je, tak je zase ten vlastně jakoby Fireball. Ten si taky ukážeme, ten dává 335% weapon damage a nechává za sebou vlastně jakoby ohnivou stěnu, která dává dalších 320% po dobu 5 sekund. A tak jsem se zakecal, až jsem to bounty přešel. Což není špatný, jakoby zpočátku to dá menší damage, ale když vás budou nějaký mobky nahánět nebo něco, tak jim to ještě během těch 5 sekund vezme lifey a zabije to, nebo zase záleží na té obtížnosti. Taky si to ještě ukážeme pořádně, já se tady vrátím. Já jsem musel jít tak daleko. Jak pasivka Critical Mastera, tak ta úplně zmizela, to už tady není. Je tady nová pasivka, ten Dominance. Což je, řekl bych, na hardcoreu bude určitě hodně ceněná pasivka. Nebo vlastně za každého zabitého nepřítele vám přidá štít, který vlastně absorbuje 12 379 damage po dobu 3 sekund a může se to stakovat až 10krát. A vlastně, když to jakoby ten štít obnovíte tím, že zabijete dalšího moba, tak se vám prodlouží o půl sekundy ta doba trvání toho štítu. Takže vy to můžete staknout vlastně 10krát. A ta absorpce toho damage je tam pak jakoby poměrně hodně znatelná. To si pak taky ještě pořádně ukážeme. Teďka vidíte, že mám shield 123 000 při vlastně tom plným staku. Což při nějakým boji jakoby s elitkama nebo budete mít prostě problémy, tak jdete do boje s tím, že máte 120 000 vlastně HPček jakoby navíc, jo. Což zvlášť třeba na tom hardcoreu bude určitě hodně jakoby ceněný, nebo já už tady bez té pasivky nehraju. No, takže tady máme, jdeme jinam. A ještě si ukážeme jednou ten Fireball, mrkneme zase na něco jiného. Jo, vidíte ten Fireball, že ještě krásně dává damage vlastně potom, což někomu se to bude líbit, někomu se to nebude líbit, bude radši používat třeba ten Frozen Orb, nebo nebude používat ani jedno. Ale každopádně oboje dvoje je krásně použitelný. No, na co tady mrkneme dál, je zase tady ta pasivka.
Tady. Když zůstanete stát 1,5 sekundy, tak se vám zvýší armor o 20%, resisty o 20%, damage o 10%. Což na těch statech, když se podíváte, je to celkem znát. Tady mám staty. A vidíte, jestli mi damage zvýšil... O kolik? Damage se mi zvýšil na nějakých 60 tisíc. Touch ness o 1 200 000. Takže jakoby ten nárůst těch statů je tam poměrně hodně znát, když stojíte. Zase na hardcoreu to bude určitě parádní věc, třeba když dostanete jako disconnect, tak máte jakoby strašně moc jakoby ne přímo životu, ale armoru a tady toho všeho jakoby navíc, může vás to zachránit s tím, že vás určitě zase podrží parta v takových těch horkých situacích, když vám prostě půjde o život a vy dostanete disconnect, tak může vás to zachránit, nemusí. Jinak takhle v boji to není špatná věc, je to tam celkem znát, když stojíte na místě a nedostáváte vyloženě karta, že byste stáli na arkejnech, nebo ty afixy těch elitek jsou tady trošku ještě jiný, to si taky ukážeme. Některý nakládají mí, některý nakládají zatím teda nehorázně. Třeba nějaký elitky s volama. Taky nic. Jo, takže tady ta pasivka taky se mi hrozně líbí, už ho asi taky nesundám. No, tak na co se mrkneme dál? Mám to tady radši napsaný. Je tady změna u pasivky Illusionist. Když dostanete vlastně 15... větší damage než je 15% vašich HPček během jedné sekundy, tak vlastně se vám zresetují ty cooldowny. To zůstává při starým, ale je tady vlastně přidaný, pokud použijete mirror image, slow time nebo teleport, tak se vám zvýší movement speed o 30% na 3 vteřiny. Nevím, nenapadá nějaký extra rozumný využití. Ale nějaký build, třeba nějakému buildu se to může hodit, nemusí. Těžko říct. No, pak je tady další pasivka, která tady je nová, a to je tady ta Audacity. Dáváte o 15% větší damage nepřátelům vlastně v okruhu 15 yardů. Nevím, jestli využít, nevyužít, určitě asi na softcore to bude hodně využívaný, takže zase běžím jinam. Ale na hardcore bych řekl, že na to není místo, ale jako by může být, jo, pojedete farmu na nějakou menší obtížnost, tak se může celkem parádně hodit jakoby na boost damage. To už každý bude muset rozhodnout sám. Pak, další pasivka, která tady je, tak je Elemental Exposure. A vlastně to je, pokud dáte damage jakýmkoliv vlastně elementem, ať už Arcane, Cold, Fire nebo Lightning, tak nepřátelé budou dostávat o 5% větší damage vlastně ze všech elementů. A vlastně každý ten... Abych to řekl. Každý vlastně ten element se může stakovat až 4x. Jo, takže jim celkem můžete dát 20% větší damage Arcaneu, 20% větší damage Coldu, když to budete mít v buildu, jo, třeba, nevím. Disintegrate, Blizzard, tak jim celkem můžete dávat vlastně o 40% větší damage, no, pokud to zase utáhnete na manu nebo ne. Zkusíme si to nevysadit ten Frozen, ale asi ne. Asi taky ne. No, takže mrkneme se zase dál na nějaký skill teďka. Takže třeba
cringe every time it's on the radio. And I think of Nathan being placed in a home and all the medicine you fed us in. How I just wanted you to taste your own, but now the medication's taking over and your mental state's deteriorating slow. And I'm way too old to cry. This shit is painful though, but ma, I forgive you. So does Nathan, yo. All you did, all you said, you did your best to raise. Takže jsme u těch primárních spelů, takže tady je změna u Magic Missile. To je tady runa, je tady vlastně runa Glacial Spike. Takže si ukážeme vlastně, co to já. Vlastně může to zmrazit vlastně nepřítele, ale nemůžete ho zmrazit, jednou vždycky jenom za 5 sekund. Jo, takže zmrazíte ho jednou a pak 5 sekund ho vlastně zmrazit nemůžete. To je zase. Bude zase asi něco jakoby ve smyslu, aby zase lidi používali nějaký permafrozen buildy a takhle. Tak já jenom tady teďka zabiju tady tu haldu. Trošku nešťastný skilly tady na tohle, ale to hodí. Takže tady nám zase opět nic nevypadlo. No, takže to máme tady tu runu vlastně na to Magic Missile, což může být celkem použitelná. Můžete tím vždycky na chvilku jakoby zmrazit nějakýho moba. Tady ještě ukážu trošičku líp. Takový aj to dává nějaký damage, no a tak to zmražení se určitě na hardcore třeba bude hodit velice. Asi bude záležet hodně na buildu. No, další runu, co tady máme, tak ji tam hnedka nahodíme. Tak je zase tady tahle runa. A teď nevím, jestli ta runa zůstává stejná. Ne. Vlastně projde nepřátelama a dá jim 50% výpon damage jako oheň vlastně za 3 sekundy. A vlastně stekuje se to, jo, takže se tím dá prodloužit to trvání toho. Ukážeme si to taky. Takový spell, ale jako dá se použít tím, že vlastně projde všema, že to není jenom na jednoho moba. Tak plánky padají jak odteklý po plaču. Tady to vybijeme, půjdeme jinam, vrhneme se potom na další spell, nějakej. Kdybych náhodou někde udělal chybu nebo něco řekl blbě, jak mě klidně opravte.
Takže jsem si to všechno, snažil jsem se si to teda napsat, ale nemusím to všechno říct dobře, nebo mít to napsaný dobře. No, takže další bounty máme, půjdeme jinam. No, další změna je tady u těch Spectral Bladeů a je to runa, je to tady ta Flame Blades. Každýho nepřítele, který ho vlastně zasáhnete, vám zvýší damage vlastně ohnivých spellů o 1% na 10 vteřin. Což nevím, teda jestli je úplně nějaký jako super OP boost, který bych musel mít. Sice to teda stakuje, ale zjistíme kolikrát. Vždycky vlastně při každém hitu se vám jakoby ten, ta doba jakoby prodlouží. Ale jako spadá to. Nevím, jestli tam bude nějaké omezení na ty staky, zkusíme to ještě zjistit. Ale nějaký asi extra velký boost to nebude. Možná pokud někdo pojede Spectral Blade build s tím Fire Orbem, tak to možná nemusí být úplně marný. Otázka, jak to pak bude vypadat na těch vyšších obtížnostech, protože musíte být u těch nepřátel poměrně blízko, což Wizard na tom Tormentu už aj tady celkem teda dostávám kotel, ale ještě ten gear nemám úplně teda jakoby ideální, jak bych si představoval. Tím tady toho Wizarda mám na betě odehranýho jakoby chvilku, co se gearu týče. Takže tahle runa taková dost těžko říct. No. Další runa, co se tady u tohoto skillu změnila, tak je tady tahle. Tak jenom chvilku. A vlastně dostanete shield po každý, když vlastně zakástíte tím Spectral Bladem, jo? A je tam kolik tam je. Na 3 sekundy dostanete štít, který absorbuje 8253 damage a stakuje se to. Aspoň doufám. Jo, stakuje se to, jo, takže tohle zase může být, nemusí být úplně špatný, když někdo pojede takhle Wizarda třeba na blízko spíš. Byť ten Wizard třeba tady v té bytě se dá relativně dobře hrát na blízko, ale bude hodně záležet na gearu, protože těch legendárek tam je hodně a dá se ten Wizard postavit i, že toho poměrně hodně vydrží a pořád si zachová jakoby slušný damage, ale neviděl jsem vůbec ani zdaleka nějak všechny legendárky, takže to ještě jakoby nemůžu říct, ale na nižší obtížnosti zkusit si to jít s tím pak na vyšší určitě nebude problém. Tady mě padl celkem pěkný match, no uvidíme. No, jsme plní, tak to zajdeme prodat do města. Mrkneme, jestli by se nedalo něco použít. Tady ty ramena by se celkem dali upravit, takže ty si asi necháme. Jakmile má ten item 3 primární staty, tak je to takový. Blbě se s tím nějak pracuje dál. Takže rozložit. Chci to tam chytnout prostě ty 4 primární staty, jinak dá se říct, že to můžete vyhodit. Tady padly celkem pěkný rukavice, kdyby se dal vyhodit ten armor a hodit tam crit hit chance. Jo, uvidíme, schováme je. Finish.
si akorát udělám ty ramena. No, někdy to, co tam chcete, tak tam narolujete hnedka, a někdy to bude chvíličku díl trvat. Tak se tady ve finále dost prodlaží. To podotýkám, že tady na tom účtu bylo nějakých 400 milionů skoro. A je tady 16. To jsou ty spiderovy amulety za 100 milionů. Všechny to cena té změny po tom včerejším patchu už neroste tak závratně, jak to rostlo. Ale to tam si nedostanu asi. Má 8% life, jak to bude vypadat. No, tak to chceme ještě kousek. Tak, nám to přidá všechno, což je celkem fajn. Máme tady navíc life regen. No, takže máme tady navíc ten life regen, což se bude parádně hodit. Takže tohle rozložíme a jdeme dál. Takže půjdeme na další bounty, smrkneme se na další runu Spectral Bladeu. Takže a to jsou ty tady ty Ice Blady. Na vteřinku. User was moved to your channel. Čus, další němi přihlížející. Takže tady máme tu runu Ice Blady. A vlastně zpomalení nepřátelé mají 5% šanci být zmražení. A zmražení nepřátelé mají zase 5% šanci, aby dostali critical hit tím Spectral Bladem. Je to takový dost krkolomný. Ukážeme si to, moc využití tady tomu nějak nedávám, ale všechno asi může být. Jako je pro mě teda spell o ničem.
tohle by nemuselo být asi špatný s Blizzardem. Zkusíme. Ale ta 5% šance mě přijde v tom spelu relativně jakoby hodně malá. Takže tady asi než bychom někoho zmrazili, tak... Nebo ti zkusíme to ještě jinde. Občas to teda někoho, kde je zpomalený, zmrazí, ale nevím, no zase byste toho Wizarda museli hrát poměrně na blízko. Nevím, no takový pro mě zase nepoužitelný, ale třeba na to využití někdo najde. Ty Arcane Orb bychom si ukázali. Ještě je tady myslím jedna změna u Arcane Orbu a to je tady. Jo, mám to dobře, což je takový bleskovej. Vypadá to, jak když si hážete s balónem na pláži. Dává to 349% weapon damage, jako blesky. A zvýší to vlastně damage dalších bleskových útoků, který uděláte o 2% za každého hitlýho nepřítele. My si to ukážeme, vypadá to, že bych celkem komicky. Balona i malinko hituje, když letí, ale nic teda závratného, až při tom dopadu udělá nějaký ten damage. A je to takový poměrně... A asi použitelný to bude. No, tak tady máme Valera, tak zkusíme tu černou díru. Jo, tak fakt jo. Takže ty voly to krásně vysaje. Otázka, co dál. Čekáme, až se nám to nabije. Jestli to i ten Arcane vzalo. Si nejsou jistý, počkáme si. Se asi moc nechce mě zabít, nebo nevím. Aha, tak já tady naháním elitku, která ten affix vůbec nemá, tak tam byly dvě elitky, dobrý. Trošku drpas. Další novinku, což je... A...
což je slow time. Teď si hodíme místo Archona třeba teďka, k tomu se dostaneme. Slow time stejně jakoby nebyl moc používaný, ale stejně asi ani nebude. Jo, tady. A je tam vlastně redukce toho movement speedu o 80% a redukce cooldownu na 12 sekund místo 15. Takže možná na nějaké rychlé elitky to asi špatný nebude. Vidíte, že teď jsou jak šneci. Možná taky bude použitelný. Pak je tady další nová runa, si hnedka ukážeme, to jsem ještě ani neskoušel. Zkusím toto. No ty balony nevypadají špatně. A tak to vysává i tady ty afixy. Tak to bude parádní runa na tu černou díru teda. Nebo někdo tomu říká díra do Ačka. No, tady se mrkeme na další runu, kterou jsem teda neskoušel, tak to zkusíme. Jo. Takže vlastně můžete ten slow time vyčarovat nejenom tam, kde stojíte, ale můžete ho vyčarovat třeba až ve vzdálenosti 60 yardů. To zkusíme. Vlastně kde je kurzor, tam ho vyčarujete, což už opravdu jakoby nezní špatně, nebo vždycky jste ho vyčarovali tam vlastně, kde jste stáli. Teďka už to je tam, kde je kurzor, tak celkem jakoby dobrá vychytávka, hlavně na support jako party. Když se dostane do horkých chvílek nebo na normální farmu těch vyšších obtížností. No, dokončím tady tu bounty, skočím si zapálit, budem pokračovat. Když tak, jestli budete mít nějaké otázky, tak stačí napsat nebo se stavit na TeamSpeaku. Je to jedno. Aha, tak já jsem vlezl tady k té, tak ji budu muset zabít ještě. Ach jo. Tak tady ještě ukážeme u toho slow timeu jednu runu. Aha, tak neukážeme, tak tady si to změnit nemůžeme. Jsem asi rozložil dobrý boty, no tak nevadí, stane se. Tak
Takže já si jdu zapálit, tak kdybyste něco měli, napište, nebo zkusit nějaký build, nebo něco ukázat znovu. Za chvilku jsou tady. Away with words, I can get away with murder. Ever heard of Asperger's? It's a rare condition. What you're suffering from when you simply don't care if it's an 80 degree day and there's no freaking air conditioning and you can't see the people there is prison. Cause you got the windows up blaring the system in your Chevrolet Prism. The devil ain't on a level same as him. Just someone who revels in straight masochism. Then imagine him giving an adjective and Eric whipping so bad they should put his ass in prison. A word bully, a verbally abused verb like he did something to me personally. Used to get bullied, so I took class and digit now I fully rap on the dish average. Cadillac from a K car, my arrow from a hole in the ground, still can't tell I'm made part. Came straight out the trailer park, screaming I'm proud to shop at Kmart, and it became art. And I'm still fed up and it's pissed off this day art. To this day I still get in fights with the same prod at the same wall. Tak už jsem tady, takže u toho slow timeu si ukážeme další runu. A to je tady, tady táhle. Ne? Jo, je to ne. Což tahle vypadá, že bude jakoby velice použitelná, protože vlastně každý, kdo do ní vstoupí, tak bude mít stun vlastně na 3 sekundy, což už je poměrně dlouhá doba. A mě třeba na těch vyšších obtížnostech to bude parádní věc. A i si to ukážeme, jak to vypadá. Nahodíte, všichni dostanou stun a 3 vteřiny je poměrně dlouhá doba. Když si ještě na to seženete buď na itemu redukci cooldownu, přidáte k tomu nějaký paragon body, tak se můžete dostat na 9, 8, 7 vteřin cooldown, což už to bude použitelný relativně často. Ale není to na ty moby, kteří už jakoby v tom jsou, vždycky jakoby kteří do toho přijdou, takže když to vyčarujete v hordě mobů, tak nebudou zastunovaní ti, kteří už jakoby v té kouli jsou, jenom ti, co do ní jdou. To ukážu takhle, si takhle, jo. Vždycky jakoby do ní musí jít, nebo když z ní chcou jít. Tak jsou pak krotci jak beránci. Tak, pak další věc, co je, tak teleport už vlastně nestojí manu, pouze má vlastně jakoby cooldown, takže už se vám nemůže stát, že vám půjde do tuhýho, vy nebudete mít manu a nebudete se moc takhle portnout pryč, mě to trošku zalagovalo. Jsou tady ještě nějaké drobnější úpravy nějakých skillů,
Ty nemám teda všechny úplně nachystaný, nebo já ani všechny nestihnem, ty bych si nachystal na zítra. Každopádně, co se mi hrozně líbí, tak teďka skočím k Archonovi. Který má ten cooldown těch 120 sekund, ale už se vlastně neprodlužuje za každého zabitého moba, takže už nebudete sice lítat s Archonem tady na 5 minut. Ale za každého zabitého moba vám to zvýší damage o 6%, což ve velké skupince mobů, to ukážu, tam je tady Arcane Destruction. Tam byl myslím zvýšený o něco damage, ale to je jedno. Tady to bude krásně vidět, jak se ten damage bude stakovat. Počkám až na větší vlnu. Tak tady ne. No, ukážeme si to na nějaké pak větší skupince. Tady pozměním build trošku. Zabijeme tady toho Asmodana a půjdeme na to. Tak, teď si to ukážeme na nějaké skupince mobek. Kde mám teďka damage bez pasivky nějakých 680 tisíc. Najdeme nějakou velkou skupinku, kde to bude pěkně vidět, tak ten damage krásně narůstá. Tak to jsem zrovna zvolil blbě. Založím novou hru, ať to nemusíme složitě hledat. Půjdeme tady do kráteru, kde to bude krásně vidět. A ještě víc jich chcu. To je na těch škorpionech, to bude krásně vidět. Tak jsem to udělal blbě. Vidíte, jak ta damage vlastně roste a s každým zabitým mobem on vyroste jakoby ještě víc. Víte, jsme 1 300 000, 1,5 milionu a už jsem byl někde i na 4 milionech jakoby při velké hromádce. Když do toho potkáte nějaký pack, tak jako se smáhnete jak svíčku, takže jako určitě ten Archon je parádní tady v tomhle. Ještě tam byla nějaká změna, ještě tam jsou nějaké změny v těch skillech.
Tak na to se podívám, až mě skončí cooldowny. Nicméně, co je tady další změna, to znáte určitě i z PTRka, tak je Way of Force, už dál jakoby teďka nemá cooldown, stojí 25 arcane power, takže ho můžete takhle, dá se říct, spamovat furt, dokud máte čím. Ukážeme si k tomu nějakou runu, já jenom to budu plnit bounty, tak z toho něco máme. Tak, hodíme tady runu. Tady ten static pulse. A vlastně nepřátelé, který hitnete, tak dostanou 15% větší damage vlastně z blesku na 4 vteřiny. Takže do nějakých bleskových buildů se to určitě bude hodit. Jo, je dobrý, že to můžete vlastně spamovat takhle furt, ale už to neodhazuje nepřátelé, jak to dělalo. Takže pro někoho to může být trošičku nevýhoda. Ale dává to vlastně i damage, jo? Dává to 351% weapon damage, což vlastně jako není úplně málo. Potom tady máme tady máme další runu, každého nepřátel, který ho hitnete, tak zvýší damage vlastně dalšího arcane spellu o 2%. Už takový nevím, jestli to je zrovna dvakrát praktický. Taková, nevím, jestli moc použitelná věc. Tady další runa, Debilating Force, a vlastně každého nepřátele, kterýho hitnete, tak má 10% redukci na damage vlastně na 3 vteřiny. Otázka je, jak moc těch 10 vteřin jakoby je poznat, nebo jak moc to bude praktický. A možná na vyšších obtížnostech to třeba úplně marný nebude. Potom je tady další runa, a to je ta Heatwave, a ta zvyšuje damage na 427% vlastně jakoby ohnivou damage, jo? Což už může být taky celkem hukot. Tak dál, je tady změna u Hydry, a to je tady ta Blazing Hydra. Dává 108% weapon damage jako oheň vlastně po dobu 3 sekund. A ten vlastně ohnivý ten damage se může vlastně stakovat. Několikrát stakovat vlastně na té mobce nebo elitce. Víme, co tady dropl. Tak se podíváme. Vrkneme se na tu hydru. Už ta hydra je i celkem něco dělá. Aha, už to je vidět.
drawings, tapping the thoughts, blacker and darker than anything imaginable. Echoes and wild stab in the dark. Oh, thank you. Go, go, go. Takže ta hydra, nevím, jestli najde nějaký využití v buildech. Osobně si myslím, že na ní nějak extra místo nebude, když člověk neví, co pak na těch větších obtížnostech. Jako nějaký damage dělá, no, nedá se říct, že ne, tím, že se to stakuje, tak... No, uvidíme, pojďme na další bounty, mrkneme na něco dalšího. Tak, pak je tady taková zajímavá změna u Meteoru. A to je tady tenhle. Vlastně když ten Meteor způsobí vlastně kritický zásah, tak ten jakoby damage toho Meteoru se prodlouží na 8 vteřin a imobilizuje nepřátele na 5. Jsem to možná řekl tak dost krkolomně. Ukážeme si to v praxi. Se sám to někde povede. No vidím, že tam skočí imobilize, ale mě ty mobky stejně zdechnou hnedka, no. To je na tom velkým kuřeti. Taky nic. Tak se asi nepovede. No, vidíte, že vlastně jakoby takhle se znehybní, no, nevím na jak dlouho, na chvilku, tak 3 vteřiny. Jako využití to určitě nande, ale spolíhat se na to, že to no, když to potřebuju, že se to stane, tak to bych asi nechtěl. Je tam ještě teda snížená cena toho meteru na 40 místo 50, tuším. Takové ty drobnější změny, to když tak uděláme zítra. My jsme dneska všechno nestihli. Takže dál, co tady máme? Dál je tady u Magic Weaponu, je tady runa. Tady tahle runa. A vlastně, když jakoby útočíte na nepřítele, tak mu ještě dáváte 86% výpon damage jako oheň po dobu 3 sekund. Si to taky ukážeme. Oh,
Hlavně mám to ještě zvyšší damage o 10%, už jenom ten samotný magic weapon. Tak tady ty mobky moc nejdrží. Takže jsme mohli dát větší obtížnost, ale co už. Jo, vidíte, že ještě jakoby hořijou, ale těch 86% není to žádný extra hukot, teda jako jo. Potom další runu, co tady mám napsanou, tak je Deflection. Už vlastně zaútočíte, dostanete na 3 sekundy shield, který absorbuje 8253 damage, což už je asi, to je jedna pasivka, už myslím druhý skill, který vám takhle umožní dát jakoby nějaký štít, takže dá se říct vlastně životy navíc. Až se to vlastně stakuje, takže dá se tam taky asi něco málo nahrabat, ale je to jakoby na 3 vteřiny, no, takže zase žádná hitparáda extra, ale jednak vám to zvedne damage, ještě vám to dá jakoby takový bonus k tomu, což určitě jako k zahození nebude. Potom další, co tady je, se jenom mrknu. Je tady ještě runa na vlastně zvýšení damage na 20% a 2% šance na knockback, což těch vlastně 20% už udělá jakoby celkem dost. Při nějakým damage třeba 2 miliony už krásných 400 tisíc navíc. Potom další vlastně takový jakoby, já bych to řekl, tady ten familiár. Jo, takže to máme tady. Tady vlastně runa, že má 30% šanci na zmrazení nepřítele na 1 vteřinu. Ale vlastně jenom ten familiár, jakoby, který střílí, tady ta světluška, nebo teď to vypadá spíš jak UFO, nebo satelit, nebo já nevím. Tady se nám to taky mrkneme. On vlastně útočí jenom, když útočíte vy. Takže taky třeba jako alternativa to může být použitelný. Dává 179% výpad damage, což už se dá jakoby celkem přímou, že už to není takový jalový. Ale zase vám to zabírá jakoby místo ve skillbaru a myslím si, že tam jdou určitě narvat lepší skilly. Mrknu ještě, co tady máme. No, ty drobné úpravy, ty si asi připravím na zítra. Ještě tady mám pár věcí napsaných, které bych chtěl říct. Tak je. No, chvíličku a jsou hned zpátky. I'll take them all out. I hope you hear this song and go into a cardiac arrest. Have a-
Skočím si zapálit a přijdu. Ready to be no millionaire. I was ill prepared. I was prepared to be ill, though the skill was there. In the beginning, it wasn't about the ends. It was about busting raps and standing for something. Fucking acronym, cut the fucking act like you're happy. I'm fucking back again with another anthem. Why stop when it doesn't have to end? It ain't over till I say it's over. Enough when I say enough. Throw me to the wolves and close the gate up. I'm afraid of what'll happen to them wolves when the thought of being thrown into an alligator pit. I salivated it. Weight is up, hands up like it's 12 noon. Dislocator, rotator cuff. Came up rough, came to ruffle feathers. Now he goes, I ain't deflating. The last chance to make this whole stadium in rust. I'm so close to my goals, I can almost pole vault over the goalpost. And if I don't got enough in the tank, maybe I can just siphon enough to fill up this last can. Man, will I survive in this climate or what? They said I was washed up and got a bloodbath. I'm not a rapper, I'm an adapter. I can adjust, plus I can just walk up to a mic and just bust. So floor's open if you'd like to discuss. Top five in this motherfucker, and if I don't make the cut, what, like I give a fuck? I'ma light this bitch off like I'm driving a truck to the side of a pump. 0 to 60, hopping and gunning like G-Unit without the hyphen. I'm hyping them up. And if there should ever come a time when my life's in a rut, and I look like I might just give up, it might have been stuck. Me for bowing out, I ain't taking. Takže už jsem tady, sorry, trošku zasekl. A že ještě co jsem k tomu Wizardovi chtěl říct, tak tady ta pasivka Galvanizing War, která vám vlastně dávala life regen, tak teďka když nedostáváte damage po dobu 5 vteřin, tak vám dá vlastně jakoby štít, tady přidá štít, který absorbuje 62 720 damage, což určitě na hardcore, řekl bych, bude taková hodně, hodně důležitá pasivka, otázka kam mu nadspat. Já tady mám teďka daný Glass Cannon teda na damage, ale když budete stát, nebudete dostávat chvilku damage při disconnectu, než se k vám seběhnou mobky, tak dostanete dalších 62 000 jakoby navíc. K tomu, když budete mít stacklej ten dominance nějak, tak tam máte jakoby strašně moc životu navíc a k tomu tady tahle pasivka, která vám zvýší, když stojíte, tam je jedno, jestli dostáváte, nedostáváte damage, tak ta šance na přežití si myslím, že je rapidně větší, než tomu bylo ve vanile. K tomu pasivka Unstoppable Anomaly, která vám dává druhý život. A ještě je na Wizarda set, který tuším padá jenom na Tormentu. A vlastně když jakoby umřete, tak tam to je, myslím, že z nebe se snese meteor a jakoby oživí vás. Takže máte v podstatě 3 životy, dá se říct, no. Jeden normální, druhý vlastně dostanete s pasivkou a po třetí vás ještě oživí ten meteor, ten. Mrknu se na něho, co to přesně dělá, jestli vám to přidá nějaký lifey pořádný nebo něco. Ještě se mrknu, co tady mám napsání. Jo, ještě tady mám jednu změnu u pasivky, to je to Power Angry. A vlastně když se vyhýlujete Healed Globem, tak další vlastně kouzlo útok, který stojí manu, což Disintegrate Blizzard a takový, tak bude vlastně zadarmo a můžete to staknout až 10x, což jakoby není špatná věc, když vám bude padat třeba hodně globů, tak si to ukážeme.
Taky vás to může dostat. Se vám to staklo jednou. Čekám, až nabereme ještě nějaký globy. Už to máme dvakrát. Tady krásně to Archon, jak se vám zvyšuje damage, tak to vlastně zabijte rychleji a rychleji. Jo. Vyplatí se to dát až u nějaké třetí nebo čtvrté vlny, protože ten Archon je limitovaný těma 20 vteřinama. Takže mám to tady stakli pětkrát a vidíte vlastně, jo, takže když to krásně takhle staknete, tak pak máte několik kouzel zadarmo. Což v kombinaci třeba vlastně s partou, kde ty globy sbírají všichni, tak je celkem pěkně použitelný. No, takže pro dnešek asi všechno, na zítra si nechám, jestli budete mít zájem, nechám si takový ty jakoby drobnější změny, ne tak zásadní, ale tady ten wizard takhle vypadá, jako řekl bych, velice dobře. Bude tam hodně variant buildů, hlavně bude záležet na to, jaký najdete itemy na těch vyšších obtížnostech na legendárkách. Takže díky, že jste se dívali, nějaké připomínky nebo něco napište do topiku a co byste ještě chtěli vidět nebo zkusit, tak napište taky. Tak zatím čus.